vás všechny u dalšího videa. V dnešním videu budeme probírat asi jenom jednu jedinou věc, a to je moje reakce na konec Mass Effectu 3. Takže bych chtěl rád rozebrat, jak jsem se cítil po dohrání celé trilogie. Koupil jsem si totiž celou trilogii na PlayStation 3. To tam takové všechny 3 díly. No a v podstatě by se dalo říct, že jsem ty 3 díly dohrál v podstatě najednou. Takže jsem byl hodně zklamaný z konce té 3. A teď ještě než začnu úplně nějak otevřeně o tom mluvit, tak vás varuju, že tohle video asi bude obsahovat spoilery. Takže pokud plánujete hrát Mass Effect nějaký díl, tak byste asi měli ukončit tohle video. Tak předpokládám, že teď se už na to video dívají jenom ty, kterým je jedno, že si to vyspoilujou, a ty, kteří už vědí, jak to dopadlo. Takže můžu otevřeně říct, že konec Mass Effectu 3 skončí tak, že Commander Shepard umře. Já osobně nemám žádného kamaráda, se kterým bych mohl probírat, jak dopadla Mass Effect, protože nemám žádného kamaráda, který by to hrál, tak to nemám s kým probírat. Ne, že bych neměl žádný kamarády. No, ale prostě ten konec nejsem spokojený. Má to v podstatě 3 konce, které jsou skoro stejný. Je to zničení Reaperů, ovládnutí jejich a nějaký spojení Reaperů s lidma do jednoho nebo co. No a ani jeden ten konec pro mě teda moc uspokojivý nebyl, protože u každého Commander Shepard umřel a Normandie skončila na nějaký neznámý planetě, Bůh ví kde. A zničená. Stáhnul jsem si k tomu to DLCčko, který mělo jakoby víc vysvětlit a víc dodat, jakoby jak to skončilo, ale moc mi to nepomohlo, no. Jediný, co mi tam tak přišlo navíc, bylo to, že tam dávali moje jméno na tabuli, jako Commander Shepard. No, poprvé, když jsem to dohrál, tak nejdřív asi prostě já jsem hrál celou tu trilogii a strašně jsem si zvyknul na ty postavy, strašně jsem si zvyknul na Commandera Sheparda a bylo to fakt jedna z nejlepších trilogií, kterou jsem hrál kdy. A když jsem to dohrál poprvé, normálně mě to donutilo brečet. Ne, že bych brečel jako nějak to, ale normálně mě začaly slzet oči a tak. No a když jsem pak už se nějak rozkoukal potom, jak to všechno dopadlo, tak jsem si prostě akorát tak maximálně zmohl na to, abych řekl No, God! No, God, please, no! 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 no a nebylo to nic moc, jo. Ale teď už hraju tu trilogii po 3. a nemůžu říct, že by to bylo už nějaký lepší, ale už jakože asi jsem se smířil s tím, jak to skončí, i s tím, že ať to hrajete jakkoliv, tak prostě umřete. A asi už jsem to nějak akceptoval. Takže to je asi tak všechno, co bych k tomu chtěl říct. Jinak zhodnocení celé série, byla to dobrá hra, hodiny se mu to, takových 100 hodin jsem mu toho možná strávil, když jsem to hrál. Questy byly rozhodně zajímavý, nenudil jsem se, bylo tam i pár zábavných věcí. Ty postavy v tom byly hodně zajímavý, dubbing byl hodně dobrý, grafika, ta pro mě není tak důležitá, ale ve 3 byla dost dobrá grafika. Hratelnost, hrál jsem to na PlayStationu, takže na ovladači se mi to teda hrálo docela dobře. No a to je tak všechno, co bych tomu mohl říct. Příběh skvělej, až na ten konec.
Takže to je asi tak všechno. Jinak každopádně ještě budu dělat asi nějaký takovýhle videa dál. Mám tady víc her, který jsem teď dohrál nedávno. Třeba Watch Dogs, Tomb Raider. Já vím, že to není zrovna nová hra, ale dohrál jsem nedávno. GTA 5. Za pár dní už budu mít určitě dohraný i Skyrim 5. To je Skyrim, Elder Scrolls 5. Taky není nová hra, ale taky jsem dohrál nedávno. Vlastně až na Watch Dogs ani jedna z těch her není zrovna nová. A Assassin's Creed 4. Jo, jsem taky dohrál teď tam. Takže možná udělám nějaký takovýhle video i na další ty hry. Nevím, ještě uvidím. Každopádně díky, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, zanechte like. Pokud se vám cokoliv nelíbilo nebo něco, napište mi to do komentářů. I když nepředpokládám, že by tam něco bylo, protože nejsem nějaký youtuber, který by zrovna někdo asi sledoval, ale nikdy neví. Každopádně děkuji za jakýkoliv upomínky a připomínky ke kvalitě videa nebo tak. Pomůže mi to, aby se mi ty videa zlepšovaly. Pokud mi teda nenapíšete, že třeba mám špatný video nebo tak, to už prostě nezlepším, lepší už to video nebude. Já YouTube nedělám nějak jako, že bych prostě každý den dělal videa. Já jsem tam, se mi chce o něčem povídat, tak to řeknu a pak to dám na YouTube. Nemám žádný zpeněžnění nebo nedostávám z toho žádný peníze, takže do toho žádný peníze ani nějak odlet nedávám. Koupil jsem si kameru, kterou jsem si teda mohl koupit, stejně je to kamera k PlayStationu. Když se dívám na televizi, kdybyste nevěděli. No, vám to ukáže. Takhle nějak vypadá, když nahrávám. Teďkom asi. No, to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct, takže ještě jednou děkuju, že jste se dívali a čau, zase u dalšího videa někdy.